Oficiální sídlo Evropského parlamentu je ve Štrasburku. Schůze parlamentních výborů a některá plenární zasedání se konají v Bruselu. Část sekretariátu pak sídlí v Lucemburku. Lisabonská smlouva rozšířila pravomoci Evropského parlamentu. Jeho vliv na formování Evropy je tak větší než kdykoliv předtím. Každý rok poslanci hlasují o různých legislativních otázkách, které se týkají nás všech coby občanů, pracovníků a spotřebitelů. Lisabonská smlouva posílila také práva evropských občanů. Listina základních práv se stala závaznou pro všechny instituce Unie, které nyní musí zohledňovat občanská, politická, ekonomická a sociální práva evropských občanů ve všech připravovaných předpisech a opatřeních. Poslední evropské volby se konaly v červnu 2009. V současnosti má parlament 736 poslanců, kteří pocházejí ze stovky národních politických stran. V Evropském parlamentu jsou rozděleni do 7 politických skupin. Lisabonská smlouva posílila úlohu parlamentu coby zákonodárného orgánu. Postup spolurozhodování, při kterém má Evropský parlament stejné postavení jako Rada ministrů, rozšířila na 50 nových oblastí. Těmto oblastem patří například zemědělství, energetická bezpečnost, přistěhovalectví, spravedlnost a vnitřní věci, zdraví nebo strukturální fondy. Díky Lisabonské smlouvě se změnilo také postavení parlamentu vůči ostatním institucím Evropské unie. Poslanci tak nyní schvalují předsedu Evropské komise a jejich souhlas je nezbytný také pro jmenování vysokého představitele Evropské unie pro zahraniční politiku. Společně s radou ministrů pak parlament rozhoduje také o celém rozpočtu Evropské unie. První přímé volby do Evropského parlamentu se konaly v roce 1979. V současné době tak probíhá již 7. volební období. Současným předsedou Evropského parlamentu je polský poslanec Jerzy Buzek, který byl zvolen v červnu 2009. Je členem klubu Evropské lidové strany. Předseda řídí všechny činnosti parlamentu a jeho orgánů. Předseda plenárním zasedáním a zastupuje parlament ve všech vnějších vztazích, zejména na mezinárodní úrovni. Evropský parlament často navštěvují prezidenti, předsedové vlád a další vysoce postavení hosté z celého světa. Mezinárodní vztahy mají pro parlament mimořádný význam. Proto se zasazuje o to, aby na mezinárodní scéně hrála Evropská unie stále významnější úlohu. Poslanci jsou v parlamentu rozděleni do skupin podle své politické příslušnosti. Tyto skupiny pracují jako skutečné politické strany na evropské úrovni, vytvářejí aliance a domlouvají kompromisy. Stejně jako v každém jiném parlamentu, i zde poslanci připravují právní předpisy nejprve ve výborech a poté je schvalují na plenárních zasedáních. Každý občan může tato jednání sledovat živě přímo na internetu. Nejdůležitější rozpravy se konají na plenárních zasedáních ve Štrasburku nebo v Bruselu. Na nich taky parlament hlasuje a přijímá návrhy právních předpisů a politická prohlášení. Parlament v současnosti pracuje ve 23 úředních jazycích Evropské unie. Právo poslanců na ústní a písemnou komunikaci ve vlastním jazyce je základem demokratické legitimity Evropského parlamentu. V rozšířené Evropské unii je respektování jazyků mimořádně důležité, protože jsou symbolem rovnosti jednotlivých členských států. Velká část našich vnitrostátních zákonů byla původně navržena a schválena na evropské úrovni. Většina rozhodnutí parlamentu má přímý vliv na náš každodenní život. Dobrým příkladem jsou například poplatky za používání mobilních telefonů v zahraničí. Rozhodnutí parlamentu v této oblasti umožnilo snížit účty za telefon více než 140 milionům Evropanů, kteří používají své mobilní telefony při cestách do jiných zemí EU. V zájmu ochrany práv občanů zasáhl Evropský parlament také do vztahu mezi Unií a Spojenými státy, když například zamítl dohodu o přenosu bankovních údajů prostřednictvím sítě SWIFT nebo dohodu o přenosu údajů o cestujících v letecké dopravě. Jednou z hlavních výzev pro Evropu je zajistit efektivní fungování trhu a zároveň zachovat sociální vymoženosti, na kterých závisí kvalita života. Proto bylo hledání správné rovnováhy hlavním cílem parlamentu při schvalování tzv. Směrnice o službách, která umožňuje poskytovatelům služeb vykonávat svou profesi v celé Evropské unii. Zájem poslanců se ale neomezuje jen na hranice Evropské unie.
volební pozorovatelské mise nebo udílení Sacharovovy ceny za svobodu myšlení, to jsou jen 2 příklady závazku parlamentu v oblasti ochrany lidských práv a podpory demokratických hodnot ve světě. V reakci na světovou hospodářskou krizi přijala Evropská unie celou řadu opatření, která musel schválit Evropský parlament. Například tak schválil balík opatření, která posilňují finanční dohled na evropské úrovni. Tento balík mimo jiné stanovuje přímý dohled nad finančními institucemi, jejíž fungování může mít vliv na celý finanční systém. Parlament také přijal stanovisko v otázce řízení hedžových fondů a fondů soukromého kapitálu. Požadoval nová pravidla transparentnosti a omezení rizik, která ohrožují reálnou ekonomiku Evropské unie. Má-li Evropa tyto výzvy zvládnout, musí občané a politici hledat řešení společně. Jeden z nejlepších způsobů, jak se zapojit do dění v Evropě, je prostřednictvím Evropského parlamentu.